Opět vás vítáme u dnešního dalšího videa kanálu Zčeknuto. Dnes se společně vydáme na Malý Kosíř, takže jdeme rovnou na to. Malý Kosíř nalezneme asi 1 kilometr vzdušnou čarou od lázní Slatinice. A právě ty jsou významné díky svým pramenům, které obsahují látku. No tak nebudeme tak hrát. Tohle totiž byla minulá kvízová otázka. Právě do Slatinic jsme se podívali v našem minulém videu a odkaz na toto video vidíte právě teď v pravém horním rohu. Prameny lázní Slatinice jsou tedy významné pro svou látku syrovodík, též známý také jako sulfan. Pokud byl váš tip správný, tak vám moc gratulujeme a budeme rádi, když nám do komentářů napíšete, jestli se vám naše kvízy v rámci videí líbí. A teď nastal ten správný čas, abychom opustili Slatinice a vydali se na Malý Kosíř. Pokud se chcete vydat na výlet na Malý Kosíř, připravte se na cestu do mírného kopce dlouhou asi 1,5 km od Slatinic. Na této cestě se stěží zadýchá i méně zdatný turista. Navíc se zde víceméně dostanete i s kočárkem, neboť kousek cesty je asfaltový. Což však některé řidiče automobilů vybízí k tomu, že parkují v podstatě na konci cesty hnedka před zákazem a někteří cyklisté zde jezdí jako s prominutím hovada. Takže buďte opatrní. Pokud jste již někdy slyšeli název Velký Kosíř, tak si můžete snadno odvodit, že zřejmě Malý Kosíř bude jeho menším bráškou. Velký Kosíř dosahuje 442 metrů nadmořské výšky, oproti tomu Malý Kosíř pouhých 317 metrů. O to více se ale na Malém Kosíři můžete kochat krásnou přírodou a samozřejmě menším počtem turistů. Přírodní rezervace Malý Kosíř je významná zejména pro svou vegetaci, přičemž se zde vyskytuje přes 230 druhů vyšších rostlin, mezi nimiž jsou i vzácné a ohrožené druhy, a také je domovem pro různé druhy hmyzu. V rezervaci se také vyskytují zajímaví ptáci a savci, například jezevec lesní. S Malým Kosířem se pojí také zajímavé historické události. Například v letech 1944 až 1952 se zde plánovalo vybudovat poutní místo z kaplí svatého Antonína Paduánského. Toto místo mělo konkurovat v podstatě svatému Kopečku u Olomouce a velkou zásluhu na tom měl tehdejší začínající farář pan Šuránek. V roce 1944 tedy došlo k vybudování kříže s podobiznou Antonína Paduánského a také se zde konala první pouť. K výstavbě samotné kaple nedošlo, neboť už jsme se překlenuli do poválečného období, kdy nastoupili k moci komunisté a ti bohužel neumožnili výstavbu. Jenže o několik let později se starosta Slatinic Ondřej Mikmek začal znovu zajímat o vybudování tohoto komplexu a tedy v roce 2017 navrhl projekt čtvercové kaple o rozměru 25 metrů čtverečních. Tentokrát návrh nezůstal pouze na papíře a z celé stavby se ujal inženýr Petr Tomeček, který byl správcem obecních lesů. Kaple byla dokončena v roce 2018 a vysvěcena v červnu téhož roku. Abyste však předešli zklamání, je nutno říci, že výhled z tohoto vrcholu je velice omezený právě rostoucím křovím, travinami a stromy. Na stranu druhou pro vás máme velmi pozitivní zprávu. Už v momentu, kdy půjdete od Slatinic směrem k Malému Kosíři, tak se vám naskytne nádherný výhled. A v momentě, kdy dojdete k místnímu vodojemu, tak kousek za ním je taková vyvýšenina a odtud můžete obdivovat opravdu nádherný panoramatický výhled na Hanou. Předtím, než dnešní video ukončíme, tak nám chybí zadat kvízovou otázku. Dnešní kvízová otázka bude hlavně pro ty, kteří mají rádi počty. Jaký je rozdíl v metrech mezi nadmořskou výškou Velkého a nadmořskou výškou Malého Kosíře? Informaci o výškách jednotlivých vrcholů jsme řekli již v tomto videu. V příštím díle se opět dozvíte správnou odpověď. Jak se vám dnešní výlet líbil? Pokud ano, budeme rádi za každý váš like, odběr, případně komentář, který zanecháte. Pomáhá nám to posunout se dál a přinášet vám pro vás zajímavější videa.
Také nezapomeňte sledovat náš Instagram. Nám už zbývá pouze popřát krásný den a za 14 dní zase na viděnou u dalšího videa.